36. dílu z naší série vidíme Primes a tentokrát se nacházíme na mapě, která v výchozím stavu v Trines není, a pokud byste se někdo ptal, proč je ta mapa tak špatná, proč tady není tráva, proč to tady není takový lepší, protože jsem ji špatně nainstaloval, nebo prostě já nemám rád instalování map do Trines, protože je to hrozně moc souborů a ne vždycky vám to půjde. Já jsem rád, že jsem ji alespoň tak částečně zprovoznil, a navíc pojedeme jenom krátký úsek, protože ta mapa je úplně totálně úplně špatná. Tady kole končí a měli by pokračovat. Já vám tu mapu klidně ukážu až úplně dál. Tady je jedna zastávka, pak je tady ještě jedna. Ne, to už je konec. Tak takhle vidíte, jak to vlastně vypadá. Je to celý takový hnusný. Jinak je to inspirace podle 90. let. Kdyby se někdo ptal. Tak se ještě podíváme. Sem projedeme si alespoň krátký úsek. Jinak připravil jsem si tady tyhle ty krokodýly, nebo jak se říká. Jeden takovýhle žlutej, protože ten jsem si nikdy, ten jsem nenatočil, takže si dělám do interiéru. Interiér nic moc, a tady to je taky nic moc. Omlouvám se. Tak teď. Si nasedneme a pojedeme 810. Tam se je v pětku. Počkat, co jsem tady ptával. A tady jsem zjistil, že když značku sběráš, tak se dveře otevřou. Můžeme jet. Jinak jsem si vzal tři vozy. Proč ne? Instalování map je podle mě tak dost bizarní. Plus tady nemáme vůbec žádné výhybny. To mě na tom trošku štve. Pak je tady nějaké odstavené nádraží. Dobře, tak pojedeme podle toho, kam nás budou koleje vést. Tlačítko 3 nefunguje. Já bych se ani nedivil. A pojedeme tamhle krátce a zpátky. Jak vidíte, máme docela dobré bezpečnostní předpisy. Most tady není. Jinak ta mapa je hrozná, co jsem říkal. A
Ale co, budeme s tím muset smířit. Ještě jsme nevykolejili. Jinak mi se tady ten model líbí v té barvě, jaké je. Je taková trošku retro. A na mapě vím, že bychom měli být až tam, ale na to jsem už kašlal, protože když tam i tak, kdybych tam kole dal provizorní, tak prostě tam nedojedeme. Tak prostě mi to spadne, jsem chtěl říct. Já tady nevím prostě, kam mě ty výhybky vedou. Je to naprosto divný. Otevřeme dveře za jízdy, jak normální. A můžeme jít s tím motorákem. Jinak mě tady to trošku připomíná starou paku s tímhle s tím trouhelníkem nebo spíš Včkem. Takovou starou paku ještě před tou modernizací. Nebo se mi to jenom zdá. Prostě. Jinak ta trať je jako smyšlená. Ale je docela hezká, kdyby byla jako kompletní. Tam ten má žlutý sedačky, což je zajímavý. Nemá to žádný efekt. Ale zvuk to má svůj, což je dobrý. Doladit tu mapu a bylo by to. To asi důvod, proč si nechci stahovat mapy do Trines. A jak vidím, náš motoráček jak to vypadá, tak prostě pojedeme na stejnou kolej, nedá se nic dělat. A motorák to je. Budeme dělat jako, že ten motorák přijíždí na stejnou kolej. Otevřenými dveřmi, jako kdyby tam nemělo být nic.
když jdem do kabiny, tak jako kdyby tam nic nebylo. A ještě se připojíme na záběr. Tak to by bylo konec. Děkuju, že jste se dívali a ještě jako máte vodoznak, tak můžete na něj kliknout, přihlásit se k odběru, můžete dát zvoneček, like, dislike a napsat klidně nějaký komentář, co si myslíte nebo co byste chtěli a já se pokusím jako v rámci možnosti jako to natočit. Takže to by bylo pro tenhle díl vše a uvidíme se v dalším videu, takže zatím čau.